Sege, vítej zpátky v sestavě, jak jsi se cítil po zranění? Jo, už je to lepší, už jsme na tom nějakou dobu pracovali na tom návratu a i když to nebylo úplně plánovaný dneska, ale přece jen co se týče toho zdravotního stavu, tak mi to dneska nedělalo problém, takže dobrý. Na to jsem se chtěl zeptat, protože ty už si vlastně v závěru základní části jednou naskočil, aby si měl nějaký start, takže se výhledově asi počítalo s tím, že sbíráš starty, aby si případně mohl naskočit ještě v další fázi soutěže, je to tak? Jo, přesně tak. Dneska si to střídání první odehrál celý, pak si sednul a tak jsem si říkal, o co jde, ale ty si se do hry dostal tím, že odstoupil Kehy. No. Říkám to domluva, já jsem vlastně ráno absolvoval normální, jakoby ostřejší, dá se říct, tréninkovou jednotku, kdy se úplně nepočítalo s tím, že bych tady dneska nějak měl jakoby vyloženě víc hrát. Takže proto to první střídání a pak to byla v zásadě reakce na ten zdravotní stav toho Kehyho, no. Zahrál jsi si nakonec hodně, ten zápas byl jako na houpačce, v první třetině to vypadalo, že dneska nedáme gól a pak jsme jich dali 5, ale nedotáhli jsme to. To je trochu tristní dát venku 5 gólů a nevyhrát. Jak říkáš, bylo to jako na houpačce, ten výkon, ten nástup nebo vstup do toho utkání nebyl úplně ideální. 5 gólů venku, super vizitka, ale 5 obdržených, takže že jo, oproti jiným zápasům zpětně. Určitá nedisciplinovanost a jak říkám, 5 gólů. Na 5 gólů venku bychom asi měli vyhrát, určitě v playoff teda. Nedisciplinovanost hodně vysoká, zase 9 vyloučení, Slávě využila 2 přesilovky, my sice taky, oni vlastně po vyloučení Ráči, který už se vrátil, dali dalšího góla, který přímo plynul z té přesilovky. Takhle to prostě asi v playoff nepůjde. Určitě ne, tak tohle to není hokej, kterým my se chceme prezentovat a o kterém my se bavíme v kabině. Samozřejmě ty chyby se udělají, ale jak říkám, je to hra chyb. My jsme jich dneska udělali zbytečně víc a proto dneska výsledek takový, jaký je. Ale na druhou stranu je to playoff. Nikdo asi nečekal, že tady budeme týmy porážet 4-0, takže asi bych z toho nedělal zbytečnou vědu a připravil se na ten zítřejší zápas. Ještě jeden moment, který si myslím, že byl hodně důležitý. Vy jste dali na 5-3 a pak jste v podstatě vteřinu před koncem druhé třetiny dostali na 5-4. Jak se tohle stalo? Jako jeden z dalších jakoby zbytečných gólů, dá se říct, co jsme si mohli odpustit. Říkám, já jsem úplně... Myslím si, že já jsem nemusel chodit na toho hráče za bránu. Já jsem to ještě neviděl úplně přesně, abych si to vyhodnotil u videa, ale... Asi to byla kombinace vícero chyb, samozřejmě na to mám i já svůj podíl, takže říkám, to si pak vyhodnotíme a koukneme se na to. Co si jinak z toho dnešního zápasu berete? Nějaký rozdíl, s jakým třeba nastoupíte zítra, že už trošičku víte, co tady hrát, jak tady hrát, je to přece jenom jiný, to kluziště je o trošku širší než u nás na Kladně. No tak letos tady poprvé nehrajeme, takže víme, do čeho jsme šli a s čím jsme mohli počítat. S čím do toho budeme určitě se vyvarovat těch chyb, které jsme tam nasekali dneska, no.